Počátky osídlení pohořské náhorní plošiny jsou nejasné, jakoby pohroužené do stínu hlubokých lesů hraničního hvozdu. Odvíjejí se od obchodní cesty, která procházela v blízkosti, píše se v kronice Buchers. Když Rožmberkové zřídili pohořský rybník, tedy někdy na přelomu 14. a 15. století, byly v širokém okolí jen neproniknutelné lesy. Hranice mezi Dolním a Horním Rakouskem nebyla ještě pevně dána. Rozprostíral se tu les zvaný Freiwald, který byl součástí Nordwaldu, severního lesa, Silva Nordica, prastarého hraničního lesa. Ve 14. století už tudy vede zemská stezka zvaná Dlouhá cesta, Lange Straße, z Dolního Rakouska, z Weitry. Přes Pertholz a lesy Freiwald zajišťuje cestu do Freistatu. Stezka hraničním lesem spojovala centra a napomáhala rozvoji obchodu. Tady jsme u trojmezního sloupu, to znamená na místě, kde se setkávají hranice tří zemí. Čech, Horního a Dolního Rakouska. Sloup tu nechala v roce 1661 na žádost novohradské vrchnosti postavit Joachim z Windhagu. Označuje místo, kde se setkávají hranice tří zemí a také tří panství, Nových hradů, Freistatu a Reichenau. A také se tu setkávají hranice jednotlivých farností, diecézí a regionů. Anton Sika popisuje osadu na Starých Šancích někdy v době před druhou světovou válkou, kdy působil jako lékař v Pohoří na Šumavě, jako samotu se třemi chalupami. Právě na tomto místě stál kamen sloup, Trojländersäule, trojhraniční, trojmezní sloup. Byl tu postaven, aby vytyčil hranice a utvrzoval, že všechny tři země toto trojmezí respektují. Byla to vlastně boží muka s třemi výklenky. Ty obývaly v oněch časech hosté ne zrovna ledajací. Ve výklenku obráceném k východu stál v kameni s korunou a žezlem vyvedený zemský panovník markrabě Leopold. V severním výklenku, který bičovaly deště a větry z české hornatiny, postával svatý Václav, kníže český. Na jeho západ pak žehnal a chránil svatý Florián zemi nad Enží. Byl lidem z lesa středobodem, posvátným místem, památníkem, ostrahou i hraničníkem, který tu dělil knížecí a hraběcí domény. Míjeli ho myslivci, hajní, pašeráci a lidé světem jdoucí, ti, kdož se uchylovali do chalup na šancích o přespání, když je náhle zastihla noc v těchto končinách. Název zaniklé osady Šance odkazuje na opevnění, obranný systém. Strážní domek byl už kolem roku 1420 postaven na dlouhé cestě Lange Straße, blízko trojmezí mezi Čechami a Horním a Dolním Rakouskem. Byla sem umístěna vojenská posádka, která měla chránit zemskou cestu před nepřáteli, zejména před husity, kteří tehdy podnikali výpady až do Horních Rakous. Opevnění bylo využíváno a obsazeno mužstvem i za 30leté války a po ní ještě v roce 1654. V pramenech se zmiňuje obydlí z bukového dřeva, Buchenstrube, stará světnice Bukva, jež sloužilo k ubytování pocestných putujících dlouhou cestou do Freistatu. Mohli tu také nakrmit a ustájit zvířata. V roce 1695 získal bukvojský myslivec Urban Kramper a jeho společník Urban Glaser povolení založit v blízkosti cesty vedoucí Freiwaldem v místech zvaných Auf der Schanzen sklářskou huť.
dřevo potřebné k její výstavbě a k dalšímu provozu směli brát z okolního lesa. Skláři se nevěnovali jen výrobě skla, ale zřídili také hostinec. Hutmistr Georg Praher tu koupil starou myslivnu a na samé hranici otevřel hospodu Schanzwirthaus, zvanou také Beimwirt im Walde. Zastavovali se tu kupci na cestě do Freistatu, aby se posilnili na daleké cestě, domlouvali se tu obchody, hostinec měl význam i při distribuci podmaleb. Paulína byla rovněž sklářskou hutí z mladší historií. Vznikla roku 1780, kdy se také narodila Paulína Julie Bukvojová, neteř zakladatele Jiřího Františka Bukvoje. V době největšího rozkvětu tu našlo uplatnění asi 24 sklářů a sklo, především křídové, zelené a tabulové, se odsud vyváželo hlavně do Rakouska a Štýrska. V roce 1797 získal sklárnu do správy Josef Mayer, který provozoval také huť Silberberg a Bonaventura. Také na Paulíně začal s výrobou kvalitního křišťálového skla. Po něm spravovalo sklárnu Novohradské panství. Před zánikem sklárny v půl 19. století tu žilo 115 obyvatel. Skláři ves opustili, ale dále tu žili dřevaři. Postupně obyvatel spíše ubývalo. Sklářská, později dřevorubecká osada Pavlína mívala také svoji kapli. Stála na kraji obce na rozcestí, po cestě se tudy chodilo do pohoří na Šumavě. Dnes tu najdeme pouze zbytky zdiva zarůstající lesem. Byla to poměrně velká stavba typu návesní kaple. Tady se říkalo Schwarzviertel, černá čtvrť. A jako památka na zaniklou osadu, tu dnes roste tento obří zedav, jeden z největších v Čechách. Kdysi tu někdo vysadil cizokrajní strom pro radost, pro okrasu, vedle velkého stavení, které tu dnes připomínají jen zbytky rozpadajících se zdí. Nedaleko Zeravu stojí u cesty tato tesaná výklenková kaplička, která je neobvyklá tím, že má tři výklenky nad sebou. Proto se také nazývá etážová. Velmi podobnou najdeme v nedalekém rakouském Sandlu. Tady vlastně není státní hranice nějak určující. Velmi podobné sakrální památky najdeme na české i rakouské straně a je pravděpodobné, že na nich pracovali i stejní lidé, že je dělali stejní kameníci. Tady vlastně do této kapličky dělala obrázky chalupářka z pohoří na Šumavě Eliška Čihovská. Když jsem se toulala tady v Novohradských horách a pokaždé, když jsem míjela boží muka, která byla prázdná, tak mě to mrzelo. A poté tedy, co jsem se o to začala víc zajímat. Zjistila jsem si různé techniky podmalby, tak jsem začala vymalovávat ty boží muka a některá v okolí jsem tedy vylepšila. Podmalba je malování na hrubovou stranu skla. Většinou byly připravované obrázky na nějakým takovým, říkalo se tomu rysy, čili taková šablonka, kde je připravený obrázek nějakého toho svatého. Začíná se tím, že se malujou kontury různýma barvičkama podle toho, jaká bude
potom ta barevná plocha a když se to udělá, tak už jsou z toho potom jenom takové omalovánky, kdy se jednotlivé plošky vybarví a pak se to podmaluje nějakým pozadím a když se sklíčko otočí, tak je obrázek. Ta podmalba měla své znaky, které byly typické pro Novohradské hory. Byly například červené růžičky, modré pozadí, šarlatové pláště a každá rodina doma získala vlastně z místních sklářských hutích, kterých bylo v okolí mnoho, vlastně tabulky skla, na které celá rodina během dlouhých zimních večerů malovala. No vlastně sklo se malovalo nebo zdobilo od jak živá, ať nějaký užitkový sklo nebo ten z ty obrázky, už někdy od starého Egypta nebo od vynálezu skla, tak objevení skla, takže od té doby se zdobilo. A tady ta lidová malba na to sklo, ta taky vznikla z toho vyššího umění, kdy ty obrazy byly vlastně jako olejomalba dokonalý, stínovaný, ale asi si myslím, že postupem času, jak tu techniku objevovali ty lidové vrstvy, takže se tak jako zjednodušila, zestylizovala. Ten obrázek, který si buď namalovali, nebo vytrhli z nějakých novin, z kalendáře, nebo odkudkoliv, dali si pod sklíčko, přenesli kontury, vybarvili a byl poměrně krásný obrázek. A ještě díky tomu, že to sklo tomu dává takovou plasticitu, tak je to, vypadá to ještě líp než třeba na papíře. A takže ta technika zlidověla svýho času. Se ty rodinné dílny, ty manufakturky vyráběly těch obrázků kvanta. Nejšikovnější člen rodiny nakreslil kontury a pak se vlastně posunovalo to sklíčko dál a každý měl před sebou jednu barvičku a vždycky vymaloval část, tedy většinou toho světce. A byla pověra, že se sklíčko nebo ta podmalba nesměla otočit, až když byla hotová. A poté se tedy zarámovala, odnesla se k panu faráři, pan farář ji posvětil a poté se mohla prodat a tou dobou tedy nevěsty jako věno dostávaly ty podmalby, které byly tou dobou pravděpodobně hned stolu, co byla v kuchyni, to nejcennější, protože když hořelo, tak se nejdřív vynášel stůl a podmalby. Já jsem tedy zvolila, třeba tady máme svatou Barboru, ta například chránila před náhlým úmrtím. Na ní se dám sklíčko, mám takový stejný standardní formáty předpřipravený, který pak třeba jenom trošku doříznu na velikost toho obrázku. Tak, takhle se vlastně navlhčím. Ano, pak to sklíčko nejezdí potom po té předloze. Tak to vycentruju a začínám akrylovými barvičkama. Mám takový vynález, pivní víčka, které jsou ideální pro rozmíchávání barviček. Rozmíchávám.
nechám barvičku na takovou konzistenci, aby byla akorát, aby nebyla ani moc řídká, ani moc hustá. A dělala mi pěknou linku. Na malování jsem trošku silnější optiku. A teď vlastně, co je na tom na té předloze, tak přenesu na sklíčko. Tady se nacházíme na Šancích, což je nedaleko trojmezí Horního Rakouska, Dolního Rakouska a Čech. A první vlastně boží muka jsou tady u svatého Huberta. Tenkrát jsem měla pocit, že tady v lesích ten svatý Hubert, patron všech myslivců, se hodí nejlépe a proto jsem si vybrala vlastně jeho. Vždycky ten svatý kout v chalupě, jo, tam se ty obrázky věšely. To bylo, oni ty světnice měly takový uspořádání stabilní, kdy byla v jednom koutě byla pec a kamna a úhlopříčně přes byl jídelní stůl a nad tím jídelním stolem visely ty obrázky, takzvaný svatý kout. Býval tam vždycky nějaký krucifix a kolem spousta těchto obrázků, podle toho, jak byl hospodář movitej a kolik si jich mohl dovolit, tak tam visely. Další místo, kam se dávali, tak bylo nad postel, protože ve spánku je člověk nejzranitelnější, tak ho měli za úkol ochraňovat. A pak se dávali taky ke dveřím, aby zamezili vstupu nějakých zlejch sil. Takže takhle se ty obrázky umísťovaly. No já tady jich pár mám. Jsou to většinou takový ty motivy, který měli za úkol toho hospodáře a jeho stavení chránit. Takže to byl, já nevím, svatý Linhard, který byl patronem domácího zvířectva, takže ten býval často. I to jméno dřív bývalo častější, dneska se je to spíš už se s ním setkáme jako s příjmením, než jako s křestním jménem. Svatý a Nepomucký, ten chránil před vodou. Jo, a takovýhle, každý měl svoji funkci. Tadyhle třeba je taková sestava, kdy je tam svatý Floriánek, který chránil před ohněm, svatý Donát před počasím, jako za dobrý počasí, před bouřkou. Ten Johánek ochraňoval před povodní, před vodou a tam zase ten Linhard, který ochraňoval ten dobytek, takže byl to vždycky takováhle nějaká sestava patronů, který měli za úkol chránit toho hospodáře, anebo potom zase to byly jmenní patroni, jaký byly jména těch členů domácnosti, tak i ty tam vysívali. No. Pak tam byly samozřejmě ty požehnáníčka, který přáli štěstí tomu domu a všem návštěvníkům. Kamenec je nejvyšší horou Novohradských hor. Na vrcholu je rozsáhlá skalní hradba a prochází tudy evropské rozvodí Labe-Dunaj. Výhled tu není, ale najdeme tu zajímavé skalní útvary.
Hora nad osadou Pavlína byla významným turistickým cílem. Výletníky lákala nejenom zřícenina zřejmě strážního hrádku na zemské stezce, která je dnes opředena tajemstvím, ale stával také, tady také hostinec, kde se mohli osvěžit. Dnes tu najdeme už jenom jeho ruiny, zanikl zřejmě kvůli blízkosti hranice a dnes je místo úplně pusté. V oblasti zvané prameniště Pohořského potoka se rodí z tří potůčků pramenících pod kamencem Pohořský potok. Je to přírodní rezervace chráněná pro vzácné druhy rostlin. Také je to jediné místo, kde žije v Novohradských horách tetřívek obecný. Hnízdí tu chřástal, pekasina a další vzácné druhy ptáků. Co níže, tam, kde dnes Pohořský potok protíná cestu na Šance, býval mlýn. V historických pramenech je počátek mlýna uváděný již roku 1745, záhy po vzniku Pohoří. Přiváděl vodu několik set metrů dlouhý náhon, který je v terénu dosud dobře patrný. Stejně jako dvě retenční nádrže, takzvané nadýmáčky. V nejstarších zápisech pozemkové knihy dominikálních mlýnů a hospod panství Nové Hrady je mlýn uváděn jako Pichezer Waldmühl. Posledním mlynářem byl Franz Andraško. Žil tu podle záznamu z roku 1921 se svou ženou Josefou a 8 dětmi. Mlýn měl před druhou světovou válkou a během ní jako jedno ze dvou stavení díky generátoru vlastní elektrický proud a tehdy i osvětlení. V roce 1943 byl provoz mlýna zastaven. Z mlýna se zachovaly zbytky kamenných zdí a mlýnice. Thank you.